Zdravím vás, fanoušci. Právě jsem zjistil, že jsem vyhrál nejhezčí gól sezóny za gól proti Spartě. Takže bych vám chtěl poděkovat moc za to, že jste mě zvolili. Pro mě osobně to byl nejhezčí gól v kariéře, takže jsem rád, že to ještě je okořeněné tady tou trofejí. Takže děkuju pěkně. Mějte se hezky. Děkuju. Zdravím všechny Klokany. Stal jsem se nejlepším hráčem loňské sezony. Tím bych chtěl poděkovat všem fanouškům, kteří hlasovali pro mě, a nejen pro mě, ale i pro ostatní, že se ty soutěže zúčastnili, a nesmírně si ty ceny vážím o to víc, že jarní část loňské sezony jsem moc neodehrál vinou zranění a o to víc si toho vážím. A chtěl bych vzkázat ještě Keslíkovi, že Keslík skončil třetí a i když se snažil mě vyzadit ze hry, tak snad by skončil druhý. Tak mu držím palce, se mu to podaří v příštích sezóně.